Milí přátelé, určitě nebudu číst, víte, že nejsem zvyklá, ale mám vůbec ten papír proto, protože jsou tady ta jednotlivá data. Když bych někde pozapomněla, tak se do něho nahlídnu, aby byla přesná. A ten papír mám proto v ruce, poněvadž ho pošleme současně do Teckých listů, abyste si to tam mohli prostě vždycky připomínat a vědět i na dny. A jak už jste slyšeli, samozřejmě výstava musí být v rámci toho obecného dění u nás. To znamená to, co předcházelo, potom ten postup jednotlivých dnů a tady výstava končí v podstatě na počátku toho roku 90, ale já to mám přetaženo, protože je potřebný, když začínal rozvoj města, nový rozvoj města, nový rozběh, prostě reorganizace, to by bylo useknuté. Ono to začíná u nás o něco později, než ty první momentální náběhy během toho roku 89, ale zase potom musíme sledovat i ten rok 90, kdy dochází k tomu přelomu první svobodné volby do zastupitelských orgánů a první svobodné volby komunální. Takže v podstatě končíme začátkem toho roku, prosince roku 90. No a teď k tomu vlastnímu. Takže, a tady už budu, aby se neschovávala, poněvadž před chvílí jsme ji neviděli, je už tady, zde Novaničkovou, poněvadž musíme jít úplně na počátek. A protože tady máme, že tu je málo expozic, možnosti expozice, tak ona není expozice, ale ona je živý svědek. Takže tenčí to vlastně potichu, to je všechno pod pokličkou, potichu začíná klubu mládeže, o něco dřív, než se zhromažďuje na náměstí, už 22. listopadu. Zdeníčko, prosím. Já bych to trošku přiblížila, tak hned v začátku těch 80. let víte, že Milan Koláš začal pořádat tady prázdniny v Telči a bylo to pod hlavičkou Svazu mládeže, v té době se nedalo nic dělat a my jsme razili trošku takový že se dá ten komunismus, ty komunisty trošku podpovádat i zevnitř. Že tady trošku jako budeme píchat zevnitř. Taková trošku jako naše počáteční myšlenka. A ono se to docela dařilo a vlastně celý ty pořady byly velmi populární a můžeme říct, že mladí stelče se k tomu přidávali a proto jsem potom založila záhy klub mladých a v Radnici jsme dokonce dostali i klubovnu, která byla v těch prostorách Lidové školy umění úplně dole, v současné době má, myslím, depo knihovna. Takže tam jsme se i scházeli, dělali jsme různé programy a podobně a právě v tom listopadu 89, tak samozřejmě ti vysokoškoláci, kteří vlastně vyrostli nebo byli někdy v tom klubu mládeže, tak se sem zase vraceli a na tu sobotu a neděli jsme se tam scházeli i s těmi staršími a oni právě ten víkend po tom 17. listopadu přišli a měli ty informace, protože sami se toho zúčastnili a my jsme nevěděli vůbec nic. Takže pro nás to bylo takové trošku šokující a začali jsme se vlastně ptát, proč ty oficiální zprávy, které čteme v novinách, čteme nebo jsou v televizi, v rozhlase, jsou úplně jiné než těch studentů, kteří přišli z té Prahy. A na to jsme se chtěli právě ptát i těch místních představitelů a proto už toho 22. jsme udělali takové jakoby
setkání právě představitelů města, i samozřejmě té komunistické strany tady ve městě a té mládeže. A docela mě překvapilo, že na tu schůzku přišlo i mnoho dospělých. A musím říct, že ta konfrontace tam najednou vznikla a bylo vidět, jak je obrovský rozpor právě s tím, co přinesli z Prahy ti studenti a těch představitelů města, kteří samozřejmě nevěděli také vůbec nic. Takže tím jsme to trošku jakoby rozvířili, aby prostě jsme se ptali dál a dobrali se vlastně té skutečnosti, která se rozebrala. Děkuji mockrát, protože tady jste měli něco autentického. To je opravdovský začátek téči, který je jenom maličko zaznamenaný v kronice, samozřejmě, že to bylo, ale ne tyhle podrobnosti. A já jsem ráda, že je slyšíte od nejenom očitého, ale prožitého světa. Takže, teď a to ostatní mám teda také, nejenom to, ale i to ostatní, ale ona to zakládala. A teď to další. No tak samozřejmě přijížděli další, poněvadž ty zprávy byly různorodé, jak jsme už slyšeli, lidé se stále nemohli orientovat, nevěděli, co je možné, co ne. A uvědomte si, že to byla doba, kdy pořád ještě, ale to bylo nad námi. To prostě jsme opravdu dělali tak nějak po tajmu. V té době jsme se scházeli a až do toho konce roku v podstatě. Ne ještě zcela oficiálně. Já bych to mohla vyzvat dalšího, ale já pana senátora teď nechám na pokoji. On mě bude sledovat, případně další, kde je z pamětníku, poněvadž my jsme spolu chodili a s dalšíma, tam je k Marii Jechové, co je dnes EON, že? Ale to už je vývoj, to už je jaksi takový vývoj. Tam se vždycky Marie Jechová stála ve dveřích, otevřela potichu, rozlížela se, co každý jsme spolu a uvnitř z domu byla pomůrka bez oken, jak to bývá v těch starých domech, víte? No a tam jsme si sedávali, bylo to velice zajímavé a tak dále, na čem se dalo sedět kolem dokola. A tam byli starší mladší a tam se připravovalo OF. No. Ale teď ještě, abych se vrátila zpátky, potom 22. přichází to, co už je nějak obecně známé. Teď už je tady neděle. A ta neděle, ta je důležitá, poněvadž to je ta neděle 26. listopadu. To už teda tady jsou ve větší míře. Ti lidé, kteří přicházejí z Prahy, přijíždějí studenti, někdo z umělců. Už se to dostává ven a teď to je ta první velká manifestace. Bylo hrozné počasí, strašné. Mrzlo, že to bylo nemožné, klouzalo, kde se dalo a sněžilo. A ty první, co jsme řečnili, tak jsme vylízali na balustrádu kolem toho sloupu a z té balustrády nespadli jsme, nějak tam někdo nás držel, nebo nevím už jak, ale prostě tam jsme hovořili a tam bylo to první shromáždění. V Telči přišlo asi 700 lidí. To bylo plno na tom náměstí. A no, už je ne úplně plno, podívat, potom to bylo ještě plnější, ale prostě už to byly větší dav. A tam už bylo potřebí opravdu něco dojednávat. Tak se šlo do tepla. Šlo se do Lidové školy umění, že do Lidušky, a tam už se promítaly dokumenty. To bylo důležité. Z toho dění v Praze, poněvadž teď už jsme to měli promítané, no a už se začalo. Podepisovalo se prohlášení několik věd a hlavní věc byl ustanoven právě v neděli koordinační výbor OF a už se to rozjelo. A ty další mítinky se konaly za chvilku potom 1. 2. prosince. A bylo, ale ještě předtím něco mnohem jaksi významnějšího mítinku, byla potom ještě v řadatí v prosinci, ale toho 27. to je ten den té veliké stávky všude. A v Telči samozřejmě ta stávka byla také. Od 2 do 4 zvonily zvony, sirény zněly, no a na náměstí hádejte, kolik bylo lidí přibližně. V
Schválně, kdo se tomu přiblíží. Myslíte stovky nebo tisíce? A dokonce tam bylo, no, 3000 asi přibližně lidí. To bylo úplně plné, že by nepropadl kamínek. A to byl ta první, jaksi veliká výzva. A teď se čekalo, jak to vlastně dopadne. Poněvadž pořád ještě nebylo jasno. To bylo už koordinační výbor občanského fóra, ale nebyl ještě na závodech a největší obavy byly z motorpalu. Poněvadž motorpal měl lidový milice. A my jsme nevěděli, jak se to otočí. Tam byl prostě možný kámen úrazu, nevěděli jsme, kde co bude. Ale poctivě za to už mnozí, i příslušníci lidových milic, už nebyli ochotni být kdekoliv nasazeni. Takže ono se to vykralo. A taky v Trahuči. Tam ještě den předtím, když tam přišli ty studenti, tak byli vyhozeni se svými informacemi. Z vlastní Trahuči. No a teď najednou ty davy sem přišli a korporativně přišel motorpal a korporativně přišla teda velká část, korporativně přišlo Krahující. Takže to byla veliká manifestace v tom pondělí. A teď už odpoledne od 4 hodin, tohle byly normálně o těch 12, protože jsem řekla, že od 12 do 2, bylo to oficiálně jako všude, a potom ve 4 hodiny ještě tady byla spousta lidí, no ty mali vidět, my asi museli domů a podobně, ale ještě tu byly asi 2000 lidí a to byl ten jaksi první z těch zahajovačích takový mítink těch dalších, no a ty další se konaly v prosinci. A teď se řečnilo na různých místech. Potom se už nedeslal tu balustrádu, ale někdo měl ten dobrý nápad, to už nevím sama, kdo to měl, prostě všude byly pomocné ruce, tak se zbylo prkna a udělalo se první takové řečniště, tam, kde je dnes prostě, no, vedle hasičáku, na začátku toho loumí. A tam se lezlo na ten první. Tam jsem pomáhala, ten tam jen jenom jednou, Egon Bondy, tak jednou tam chtěl vylez, tak jsem prostě pomáhala tam vylez, tam bylo trošku tam, jako bylo to takové pachevaté, no potom už tam nešel, ale tam ještě byl. A tam byla spousta lidí, taky tam se mluvilo, no a potom se to stěhovalo sem blíž. Na různá místa, tak tam máte už nějakou fotku, to je tady už blízkosti radnice. Taky to bylo jednou z balkónku toho té pošty tady. No prostě na různých místech, ale už se to stahovalo k tomu centru. A to máme ten začátek, no ale teď před Vánocem. Už to nebylo venku jednou. To se udělalo veliký a sice ve sportovní hale. Kdo se to tam byl, pamatujete? Ve sportovní hale. Tam bylo spousta lidí. Zase plná hala. Byl tady pracovník, ale jméno si opravdu už nepamatuju pro Nosickýho ústavu. Někdo tady přijel z Prahy, jezdívali občas lidé z Prahy sem. No a v té době už se ustanovovalo občanské fórum i na závode a už začaly zaznívat prostě ty požadavky různé, ale zejména zrušení vedoucí úlohy KSČ, zrušení ludových milic a zejména uskutečnění svobodných voleb. A potom nastává najednou, to bylo takové to ještě utajené, jak jsem říkala, jak jsme se scházeli, a potom najednou začíná odrat, a to je ten rok, tady to končí, ta výstava, ale pozor, teď si musíme sledovat ten rok 90, poněvadž teď se to teprve mění a ukazuje to trochu i na vývoj té společnosti obecně u nás. Takže ty mítinky OF pořád pokračovaly, při nich byly různé sbírky, třeba na Rumunsko tenkrát, nebo na děti postižené a podobně, ale začínala už příprava těch jednání kulatého stolu. A to je to důležité, sametová revoluce, a pro děti je to dobré, když si tyhle věci uvědomí. Ta sametová revoluce, to není něco takhle, jako že to spadlo od někud. Bylo to trochu jaksi organizováno, to znamená naplánováno tak, aby nedošlo k těm prudkým zvratům. Čili jednalo se. Jednalo se o kulatých stolů. A tady ten kulatý stůl, když zůstaneme u nás doma, 29. prosince
To už začalo jednání s dosavadními představiteli města. 29. prosince odstoupili 4 členové městské rady dosavadní a ti byli nahrazeni potom na plenárním zasedání 16. ledna, ale jinými ještě z řad KSČ, ale prostě jinými osobami. Čili to bylo přesunuté, ale mezi tím se něco stalo. Mezi tím ve státě obecně 10. ledna byla potvrzena registrace občanského fóra, což je nesmírně důležité. Takhle to probíhalo i na té nejvyšší úrovni postupně. A určitě my jsme byli trochu se zpožděním, ale to je ten systém. Občanské fórum bylo postaveno na roveň dosavadním politickým stranám, což je KSČ, ale tehdy také Československá socialistická a strana lidová, ano. Takže tady byly subjekty politické, KSČ, ČSSS a ČSML, a k tomu přistoupilo občanské fórum. A tyhle ty 4 politické subjekty začaly jednat s městským tehdy národním výborem, tedy s těmi představiteli. A to je to jednání o toho kulatého stolu. Ten zákon o výměně poslanců byl celostátní z 23. ledna. To byl zákon, jak se probíhalo, jak to probíhalo u těch kulatých stolů a jak se měnily samosprávy měst. No a na základě toho, velmi rychle, to je 20. že už 29. ledna občanské fórum s těmi stranami dostala uznanými, už jednalo s představiteli městského národního výboru o rekonstrukci pléna, rady a zastupitelstva. Pléna, rady a voleného vedení, tak. A teď pozor, poměr zastoupení. KSČ měla mít 20 poslanců, ČSL taky 10 a občanské fórum 60, dohromady 100 poslanců. Tohle byla základní směrnice, podle toho se jelo, a ta vlastní výměna po dohodě byla provedena 20. února. To si pamatujete, předsedou byl tehdy inženýr Jaroslav Roubínek, místo předsedou Václav Jahlička a tajemníkem za komunistickou stranu Josef Jirgle. A jména poslanců a toho všeho, prosím vás, najdete v téčních listech, v druhém čísle, koho to bude bavit, protože téčské listy začínaly v té době už vycházet místo bývalých zpráv městského národního výboru v Téči. Čili téčské listy začínaly okamžitě potom. A tam už máte spoustu zpráv, které by vás zajímaly. No a v téhle době, už tak brzo, dokonce ještě před tou výměnou, byly navázány přátelské vztahy, do dneska pamatuju, jak jsme tam poprvé jeli, s městem Weihofen v Rakousku. Poprvé jsme tam byli už v lednu a bylo to velice zajímavé a pěkné toho 16. ledna, ještě to nebylo přesunuto, oni byli velice vstřícní a od té doby se to neustále rozvíjelo a také už počátek mezi školami, potom mezi dalšími subjekty a zejména byl u nás potom 14. května obnoven muzejní spolek po těch dlouhých letech. Ten muzejní spolek, který byl nejstarší v celém tom velikém regionu a který byl v té době zase potom zrušený, znovu povolal do života, no a objevovaly se další nové iniciativy a ten muzejní spolek navázal kontakty s muzejním spolkem ve Weihofenu. Měli jsme Weihofenskou výstavu tady, naši výstavu ve Weihofenu a mnoho dalších kontaktů. Tak, a teď už jsme dál, abych vás dlouho nezdržovala, dvě důležité věci. První svobodné volby do státních, celostátních zastupitelských orgánů se konaly 9. června. To máme poměrně velice brzo, potřebujeme to povratu. A v té době se okolo, tady v Téči, my jsme ještě měli i to okolní obce, ty byly společně ten volební obvod,
tak tehdy se konaly za účastí 5 volebních stran. Ty, co jsem říkala, občanská OF a socialisté, lidovci a komunisté, plus nově k ním přistoupilo, tehdy si říkali spojení zemědělců a venkova. Takže příští zemědělská strana. A konali už mítinky na různých místech, ty jednotlivé subjekty. A když právě tahle zemědělská strana měla ten svůj meeting, tak byl znovu odhalen pomník, který mnozí znáte, u Nefcehe. Pomník prvního ministra zemědělství Československé republiky, té první republiky, Františka Staníka, který byl likvidován, vlastně, a ne úplně zlikvidován, jenom odstraněn, tak se mohl zpátky postavit. To bylo hned tehdy z jara znovu. No a v těch volbách zvítězilo tedy občanské fórum zase před lidovci a komunisty. Tak vypadala situace a do České národní rady byl tehdy zvolen větší obvod doktor Česmín Hovan. A potom máme už úplně to poslední, komunální volby, první svobodné komunální volby naše péčské, byly tedy vypsány na podzim, na 23. listopadu, po roce v podstatě od toho. V té si kandidovalo 5 subjektů. Jeden z nich byl koalice socialistů a Československé strany zemědělské. Oni utvořili koalici. Potom tam bylo občanské fórum samozřejmě, lidovci a komunisté. A navíc ten 5. subjekt bylo seskupení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Pamatujete, byli tam opravdu za hasiče, tak to důle si nepojívat, hasiči jsou skutečně důležitá skupina občanů, kteří pomáhají velice mnoho na té úrovni jaksi života, záchranu českého života. Takže účast při volbách těch 20 okrsků, bylo 20 okrsků, 6 ve městě a ostatní byli v těch obcích. Byla vysoká, 1,80,95%. Nikdo nebyl k ničemu nucen, ale lidi prostě přišli. A podrobné výsledky, koho vás to bude zajímat, vypočte si, podívejte se, Téčky listy číslo 8. Tam jsou uvedeny na jednotlivé obce, na jednotlivé obvody a tak dále. Tam se můžete na to podívat. Členové zastupitelstva složili ten slavnostní slib na veřejné ustavující schůzi, jsme vlastně na konci roku, 3. prosince 1990. A ta doba bouřlivého kvasu teda už končila, začalo nové období. Tady dovolte už jenom pár docela osobních slov. V tomto okamžiku, a to už raději přečtu, jsem mi i já byla docela zbrzdit své dosavadní plné nasazení. Nebylo to jednoduché. Vzhledem k tomu, že jsem nečekaně získala daleko nejsilnější mandát v těchto volbách, pokládala jsem za nutné zanechat v Téčských listech několik slov vysvětlení. Proč nemohu nadále pracovat v užším vedení, tím méně být starostkou Téče? Dovolím si je v této souvislosti připomenout, tedy poslední odstaveček. Vážení a milí přátelé, chtěla bych vám především poděkovat za důvěru, které si vážím a která mě zavazuje. Vzhledem k tomu, že už nyní pracuji vlastně na dvou místech, kromě svého vlastního povolání přednáším každý týden na Karlově univerzitě v Praze, musela jsem předem požádat, aby se se mnou nepočítalo při volbě do užší městské rady. Lidé se velice hněvali a potkávala jsem mnohé, kteří říkali, jak to, my jsme vám věřili, vy jste nás klama, to mi bylo velmi těžké. Nebylo by totiž ode mne poctivé přijmout případně funkci a potom se na části zasedání opakovaně omlouvat. V městském zastupitelstvu chci soustavně, pokud mi síly budou stačit, pomáhat vytvářet budoucnost dobrých vzájemných vztahů v prosperující, krásné a zdravé Téči. No a o to jsem se opravdu snažila, naše okolností, no a i když už ne teda v orgány samosprávy, ale pokud ještě dokážu, tak se snažím dnes. Děkuji za pozornost. Thank you.